Takže čus lidi, já vás vítám u nového videa. Jak můžete za mnou vidět, jsme zase na místě činu, na tom velkém posíláku. Nebojte se, dneska nebude jenom posílák, jako minule budou i traily. Ale teď se to tady s panem Pavoučkem snažíme skočit, jenže je totální... Jsou jinačí podmínky, je totální mudfest, jako je všude bláto, mokrý sníh. Dopad vypadá jako po válce, ty vole. A no jako teď to jdeme zkusit do půlky, já vás tam hned dám a můžeme se na to vrhnout. No lidi, my to jdeme skočit do půlky, tak jedem. Já jsem to ještě neskákal, jedem! To je v klidu, vole. Kámo, to je mega v klidu, jako takhle mi to kolo na tom dopadu udělalo tohle, jo, ale... Já takhle jdu z kopce a tak dám. Tak jedem! Ty píčo, kámo, ne, já nechci. Ty vole, yes! Jako kráva! Já zakořený! Yes! No lidi, tak my jsme to poslali, pojďme to poslat ještě jednou, ale teď si tady jdeme dát s Bíbou photoshoot, nebo jak se to říká, protože máme stejný dresy, tak si jdeme dát pořádný fotky. Takže se uvidíme po fotkách, můžu vám tam klidně nějaký dát a až budeme skákat znova. Zatím. Jo. Kuci, jedem! Jedem! Wow. Tak já letěl křivě jako prase. Já si zase přepář. Mám to na šířku? Jo, máš. Tak dobrý. Tak Jo, hojte. No lidi, tak jak jsem říkal, jsme na trailu, jak jsem slíbil. A je teda úplně plný sněhu, mokrýho samozřejmě. Takže to vůbec nedrží. Pane Pavouček, tam se vyjíždí. Taky jsem zjistil. Teďka to bude větší party, jak to kouká. Jenom guys. Oh. Dobrý, ne? Já to Nahoru. znám. Jo, my to jdeme s Bíbou to zkus, nejdřív se, aby se na to podíval. Jdem? Teďka se na ten trip podívat. Lidi, trailí
První trail za dáma a jedeme na další. Wow. Ta zatáčka je dobrá jak svině. No lidi, my si to budeme dát znovu, protože Bíba to ještě neviděl. Tak. No lidi, my si půjdeme dát další průjezd, tamhle kluci jedou, oni se na nás podívají. No lidi, krása, parádička. No lidi, a tohle tu bude konec dne, poslední trejdík. Já ho zkusím trošku napálit, abych výbuškový ujel. Ujet se mi povedlo. No lidi, to bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Ten velký skok byl fakt hodně ostrej. A uvidíme se u dalšího videa někdy příště, asi předpokládám příští týden. Takže zatím zdarec.